Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu ze seriálu s Věrou Šorkovou. Ahoj Věru, vítám tě. Ahoj Adrianko. Dneska jsme si říkali, že bychom mohli probrat březen, duben a květen, zase klasicky, jak jsme zvyklí z pohledu astrologie i numerologie, když to tak budeš chtít a cítit. Tak nebudem to dál zdržovat, co nás v březnu čeká. Březen bude velice zajímavý měsíc. Je to měsíc, kdy oficiálně začíná jaro. 20. března před 10:30 v noci vstupuje slunce do Berana, do znamení Berana. A tím začíná jaro a také začíná nový astrologický rok. Takže březen je měsíc začátku. Kromě toho, že nám začne jaro, což je nádherný roční období, tak v březnu budou takové dva výrazné přesuny pomalých těles. Už na začátku března, 7. března, vstupuje Saturn do znamení ryb. Necelé 3 roky pobyl ve vodnáři a teď nám vstupuje do ryb. Ryby jsou poslední znamení zvěrokruhu. Znamená to tedy, že zároveň březen je jakoby měsíc začátků, ale také je to začátek ukončování 30letého cyklu. 30 let trvá, než Saturn projde celým zvěrokruhem a teď už se pomalu chýlí ke svému závěru, kdy tedy 7. března vstupuje do posledního znamení zvěrokruhu, do znamení ryb. Pobude si tam necelé 3 roky také. A čili máme před sebou období, kdy můžeme ukončit 30 let, předchozích 30 let života. Pokud tedy na to máme samozřejmě správný věk, pokud je nám 30 a více. A uzavřít, ukončit to, co nechceme přetahovat do dalších 30 let života. Čili je to poměrně takový výrazný mezník a je to, myslím, pro nás velmi jako důležité si tohle uvědomit, že vlastně my můžeme udělat určitá rozhodnutí, která ovlivní dalších 30 let našeho života. Čili v roce 23, 24, 25 se toto jaksi bude dít. No a kromě toho, že Saturn přestupuje do znamení ryb, v březnu přestupuje Pluto do vodnáře. 23. března. Letos bude ve vodnáři jenom chvilku, nějakého 2,5 měsíce. Bude to taková ochutnávka toho, co nás bude čekat od roku 24, kdy definitivně tedy Pluto na dalších 20 let vstoupí do vodnáře. Předchozím kozorohem se Pluto pohyboval od roku 2008, čili je to poměrně dlouhé období, které uzavíráme a vlastně otevíráme zase další velký cyklus životní. Vodnář je znamení originality, je to znamení budoucnosti, je to znamení svobody, je to také znamení, v němž si uvědomujeme, že nejsme osamělý ostrov na světě, že jsme určitým způsobem propojeni s druhými, nejenom s lidmi, ale s zvířaty, přírodou, vesmírem. A Pluto je těleso, které transformuje, do hloubky transformuje vše, do čeho vstoupí. Čili teď nám začíná transformace všech těchto věcí, které pod vodnáře spadají. Bude to jenom na začátku vodnáře, čili se to teď aktuálně bude týkat pouze lidí, kteří mají slunce, lunu nebo nějaké planety na prvních stupních vodnáře a jim se tedy ten život bude transformovat docela výrazným způsobem. Všichni toho samozřejmě také můžeme využít, i když nemáme planety ve vodnáři třeba, protože vodnáře máme ve svém horoskopu narození někde, v některé oblasti, v některém domě. Takže to bude oblast, která bude procházet opravdu výraznou transformací. Já si myslím, že skutečně ten březen je poměrně zlomový
A my bychom opravdu si měli vyjasnit to, co potřebujeme uzavřít, případně čeho se potřebujeme zbavit. Nemyslím tedy lidí nebo majetku, myslím tím určitých vzorců našeho jednání, smýšlení, abychom vlastně tady tyhle ty vzorce, které nás třeba nějakým způsobem brzdí nebo omezují, abychom nepřetahovali do toho dalšího cyklu životního. Mluvila jsi o Plutu. A co nese Pluto? Protože Saturn je náš takový jako učitel, jestli jsem to správně pochopila. Ten teďka je do ryb, takže to nebude tak drsný, tak tvrdý. Ale co symbolizuje Pluto? Pluto je právě těleso, které má za úkol transformovat vše, do čeho vstoupí. To je asi taková nejdůležitější lekce toho Pluta. Pluto nás také vede, že je vládce štíra, vede nás k tomu, abychom si uvědomili vlastní vnitřní sílu, to, co je v nás, jako, dalo by se říct, nesmrtelné, čili to, co nás určitým způsobem podporuje. Je to něco, co není závislé na vnějších okolnostech. Je to skutečně takový vnitřní síla, která je takřka nezničitelná. A vlastně my všichni se můžeme napojit na tuto vnitřní sílu. Pluto také nás učí přijímat vlastní stín, stínové stránky osobnosti, čili tyto stínové stránky se také nyní můžou transformovat výrazným způsobem. Děkujeme, já jsem ti do toho nechtěla skákat, můžeš pokračovat dál. Výborně. Tak, co nás ještě v březnu čeká hezkého? Máme 7. března, kdy Saturn vstupuje do ryb, je zrovna úplněk a je úplněk v paně. Úplněk v paně nás vede k tomu, abychom nějakým způsobem si svůj život uklidili, vyléčili, čili můžeme uklízet fyzicky své jaksi okolí, byt a podobně, ale můžeme také započít vnitřní úklid, abychom si tak hezky srovnali, co nás vyživuje, co nás podporuje a co nikoliv. Je to trošku takové napěťovější, protože je tady kvadratura od Marse v blížencích, takže člověk může mít pocit, že věci nejdou tak rychle, jak by potřeboval, určité vnitřní napětí cítit, takže by bylo dobré se během toho úplňku zhruba 2 až 3 dny před úplňkem a po úplňku tak jako sklidnit, vědomě relaxovat. A když máme pocit, že bychom měli zahájit léčbu, ať už sebe sama, nebo nějaké životní oblasti, partnerského vztahu, cokoliv, tak můžeme se zaměřit právě na léčení těchto oblastí. V léčení jako takovém nám pomůže i jeden aspekt v březnu. Jupiter v Beranu se spojuje v konjunkci s Chironem v Beranu, což je krásný, takový podpůrný léčivý aspekt. A protože je to ve znamení Berana, tak to především léčí naše sebevědomí a důvěru v sebe sama. Takže klidně využít dny zhruba uprostřed března k tomu, abychom hezky zapracovali na sebevědomí a abychom se zbavili nějakých zbytečných komplexů, méněcennosti a podobně. Dále v březnu, 16. března, Venuše, planeta lásky, krásy, ženství, vstupuje do znamení Býka. To je znamení, ve kterém je takzvaně doma, protože Býku vládne Venuše. Je v tomto znamení velice silná, čili tady se můžeme zaměřit na stabilizaci lásky k ostatním lidem, i k sobě sama, na stabilizaci a upevňování partnerských vztahů, mezilidských vztahů, i na to, abychom si uvědomili, že
život nemusíme vnímat pouze rozumově, ale že ho můžeme vnímat přes všechny smysly, které máme. Takže ta Venuše v býku nás vede k tomu, abychom byli schopni si život vychutnat i přes chuť, přes hmat a další naše smysly. To je takové příjemné období. No a ještě v březnu, 19. března, planeta komunikace, intelektu, přemýšlení, planeta Merkur vstupuje také do ohnivého berana, stejně jako sluníčko. Čili tady se od tohoto okamžiku se jako svým způsobem mozek zrychluje, určité nápady mohou přicházet, inspirace, intuitivní nápady, protože oheň je živel, který právě funguje přes intuici. No a poslední takový přesun v březnu, 25. března, jde planeta Mars, což je planeta, která symbolizuje naši sílu, energii, odvahu, mužskou stránku osobnosti, schopnost dosáhnout to, čeho chceme, to znamení raka. Posledních několik měsíců byl Mars v blížencích, čili i ten přesun Marse do raka symbolizuje taky určitý předěl. No a Mars v raku především funguje skrze emoce. Takže tady bude důležité tak nějak si zvědomit své emoce, pocity, uvědomit si, jak se cítíme, jestli v sobě nepotlačujeme nějakou frustraci nebo vztek, protože právě když je Mars ve znamení raka, v tomto znamení bude až do 20. května, tak vlastně nám může tady tohleto všechno vytahovat z podvědomí, co se týče těla, tak na fyzickém těle třeba to může způsobovat i žaludeční vředy, pokud dlouhodobě potlačujeme nějakou frustraci nebo určitou vnitřní zlobu. Takže si můžeme uvědomit to, jestli se na něco zlobíme nebo jestli se nám něco nelíbí a tak to ze sebe lidově řečeno vytáhnout a pustit to. Takže to je v kostce astrologicky březen, bude skutečně nabitý, ještě, jo, pardon, nezmínila jsem poměrně důležitou věc, novoluní ve znamení Berana, 21. března startuje i nov Beranu, což je skutečně taková podpora těch nových začátků. V noci 20. března jde sluníčko do Berana a hned poté nám se spojuje s Lunou v Beranu, čili nastává novoluní v Beranu a tady skutečně je to takový start nový, tedy můžeme si naplánovat, pokud budeme chtít něco aktivovat, něco začínat, tak si to můžeme naplánovat zhruba tady na tyto dny okolo toho novu. Takže jarní rovnodennost bude v tomhletom duchu, že se do té doby budeme zbavovat všeho starého, co už nepotřebujeme, z čeho chceme vystoupit. A to se budeme zbavovat dlouhodobě, to se budeme zbavovat celou tu dobu, co bude Saturn v rybách, ale právě ta rovnodennost přeje takovým těm plánům novým, které máme do budoucna, které si můžeme aktivovat. Je to takový nádech, měli bychom pocítit i příliv energie, takovou chuť do života. Tak to už se moc těšíme. To také. Tak a já volně přejdu asi k měsíci dubnu. Ještě jestli tam máš numerologii, jestli by si chtěla říct ještě trojku. Ano, ano. No a z numerologického úhlu pohledu březen je měsíc, který zase nás vztahuje k tomu, že můžeme si ukončit, uzavřít určité věci z minulosti, protože číslo 3, kdekoliv se objeví číslo 3, tak nám může vracet do života to, co nemáme dořešené, nějaké třeba vztahy, které nejsou dořešené, tak se nám vrátí zpátky do života, abychom je mohli právě uzavřít, ukončit. A trojka je číslo mentální energie, čili tady hodně se bude zesilovat zesilovat schopnost o něčem přemýšlet, o něčem se vnitřně se rozhodnout, případně něco se naučit,
přijímat informace a předávat informace ostatním. Je důležité tu energii, zvýšenou mentální energii ventilovat. Pomůže i tuto energii ventilovat pohybem, takže fyzicky se hýbat, chodit na procházky a podobně. No a máme tady duben, měsíc duben. V dubnu nám první polovinu měsíce stále sluníčko prochází znamením Berana a 20. dubna vstupuje do znamení Víka. Ten Beran to byl takový opravdu start, nové začátky, chuť něco dělat a Bík nám tohle všechno uchopí a bude to stabilizovat. Bude to vlastně, budeme schopni ty nápady nějakým způsobem skutečně realizovat v té hmotě, v hmotném světě. Tak, co máme hezkého ještě v dubnu? 6. dubna je úplněk. Ten bude docela zajímavý, bude to úplněk, který nás, úplně ve vahách tedy, který nás bude směřovat na oblast partnerských mezilidských vztahů. Tady během toho úplňku sluníčko v Beranu se spojuje i s Chironem v Beranu, je to obě na opozici na Lunu, čili je to o takové harmonizaci, vyrovnávání já versus druhý, abychom si udělali rovnováhu nebo harmonii právě ve vztazích, abychom byli schopni se ve vztahu prosadit, ale zároveň, abychom se neprosazovali příliš, abychom dali prostor i partnerovi či ostatním lidem. A pak nám hned na začátku dubna, 3. dubna, jde Merkur, to je ta planeta komunikace, myšlení do znamení Víka, čili v tom Beranu to byly takové nápady, které rychle přicházely, ale bylo to takové trošku jako neuchopitelné a ten Merkur v Bíku to také začne stahovat do té hmoty, do každodenního života, čili postupně budeme si logicky jak si plánovat, co chceme a co nechceme dále dělat. 11. dubna Venuše, planeta lásky, vztahů, ženství, vstupuje do znamení blíženců a tady je nesmírně důležitá komunikace ve vztazích. Blíženci jsou vzdušné znamení, které fungují přes komunikaci, přes intelekt a otevírá se tady oblast, že v tom partnerském vztahu či v dalších mezilidských vztazích si můžeme takzvaně mnohé vyříkat. Komunikace je důležitá, sdružování s druhými je velmi, velmi důležité v této oblasti. Zajímavé bude, když nebo že vstoupí i Selena do jiného znamení v dubnu. Selena je takzvaně bílá luna, je to určitá ochránkyně, podporovatelka, a ona je v jednom znamení zhruba 7 měsíců. A doteď, jak si je ve znamení ryb, a 16. dubna nám Selena či Selene vstupuje do Berana. Takže tady zase máme Beránka. A Selena říká, nebo nám ukazuje cestu našeho vývoje, tu správnou cestu, kterou se máme dát. A v tom Beranu nás vede opět v důvěře, v sebe sama, vede nás samostatnosti, nezávislosti. Když se budeme snažit fungovat samostatně, nezávisle, tak nám přijde i podpora takzvaně z hůry. Takže tady je téma dalších 7 měsíců. A ještě co se týče dubna z hlediska numerologie, tak duben je pod vibrací čísla 4. Čtyřka je číslo, které nás vede k takovému jako sklidnění, k zakořenění se ve fyzickém životě, tedy i ve fyzickém těle, péče o tělo. Ono to hezky koresponduje právě s tím Víkem, který nás učí právě pracovat s hmotou a eventuálně si tu hmotu užít.
Čtyřka je takové praktické číslo, takže budeme schopni se rozhodovat prakticky bez nějakých ulítlých nápadů třeba. A můžeme vzhůru na květen, viď? Výborně. Tak a co hezkého nám přinese květen? Květen je asi jeden z takových nejhezčích jarních měsíců. 26. května slunce ze znamení býka se přesouvá do blíženců a tady nastává období, měsíční období právě komunikace, kontaktu s druhými lidmi, touha, aktivuje se touha nebo potřeba získat nějaké nové informace, které člověka inspirují, potřeba sdružovat se s druhými lidmi, vyměňovat si s nimi názory. A také je to období krátkých cest, kdy vlastně lidé rádi někam vyrážejí. Doufejme, že už tomu bude přát hezké počasí. V květnu bude hodně zajímavý a hodně silný úplněk, který je 5. května. Tady se slunce v býku volně spojuje s Uranem v býku, je to v opozici na Lunu ve štíru. Čili bude to úplně, který nás povede k určité možnosti transformovat názory na hojnost v našem životě. Na to, zda se cítíme zaprvé jako zabezpečení, v bezpečí, a za druhé, zda se cítíme jaksi finančně, materiálně v pohodě. Pokud tomu tak není, tak během období kolem úplňku můžeme se zaměřit právě na naše mentální vzorce, které nám případně brání přijmout hojnost nebo zesílit ten proud hojnosti. V našem životě většinou to pramení, ty určité bloky pramení z dětství, z raného věku, kdy jsme přejali nějaké názory na peníze, na hojnost, většinou to byly tedy omezující názory, takže teď to můžeme si to hodně přenastavit. Zase nás to vede k uvědomění, že takový ten pocit jistoty nám zvenku není schopno nic dlouhodobě poskytnout a že ten pocit jistoty si vlastně můžeme dát pouze my sami. Zase opět přes důvěru sebe. A tady se můžeme zaměřit na určité naše talenty, schopnosti a postupně je rozvíjet. V květnu se Merkur bude obracet do retrográdního pohybu. Merkur se do retrográdního pohybu obrátil už v dubnu, 21. dubna, čili tady nám jde měsíci květnu Merkur zpětně. A vlastně nás to obrací zase do nitra, jo? Čili můžeme vést komunikace, která je třeba vést, je teď komunikace se sebou samým a můžeme zjišťovat, zda máme právě ten vztah k majetku či k financím vyřešený. A potom v polovině měsíce, zhruba 15. května, jde Merkur do přímého chodu. Čili tady se opět rozpohybovává komunikace s vnějším světem. Už se z toho nitra obracíme a obracíme se k vnějšímu světu. 7. května, na začátku května, se Venuše, planeta vztahu lásky a ženství, přesouvá do znamení raka, do vodního znamení raka. A tady se bude snaha jak si zakořenit se, budovat si hnízdo, vztahy, jak si protchnout emocemi. Znamení raka je znamení, které pečuje o své blízké, o nejbližší okolí. Potřebuje také, aby bylo o něj pečováno, čili ta oblast partnerských vztahů bude hodně protchnuta emocemi a péčí, případně potřebuje péči. A 20. května Mars, což je zase ta mužská stránka osobnosti, energie, síla, vůle, schopnost dosáhnout to,
toho, čeho chceme, čeho potřebujeme, vstupuje do lva, do ohnivého znamení lva. A tady se Mars cítí dobře, na rozdíl od toho předchozího raka, kdy na toho přímočarého Marze bylo až příliš mnoho emocí, tak v tom vovi je v živlu, kterému je vlastní. Čili je tady ohnivý živel, no a Mars ve lvu rád tvoří, takže tady se otevírá i tvůrčí energie. No a velmi důležitý přesun bude v květnu, kdy Jupiter se na jeden rok přesune do znamení Víka. Doteď nám Jupiter prochází Beranem. Tady je to o tom vlastně být sami sebou, věřit si sami sobě. A teď půjde do Víka. A Bík je znamení, které hledá stabilitu, rádo si užívá život, má rádo pohodu, klid. Kdy ten Jupiter v Bíku by nám mohl přinést takové trošku sklidnění situací. Nejenom na osobní rovině, ale pevně v to věřím i na takové širší celosvětové nebo společenské rovině. No a Jupiter je planeta, která nás učí hledat takový jako hlubší smysl života, a učí nás si ten život hezky užít. Je to veskrze optimistická, pozitivní planeta, čili ve znamení Býka nás Jupiter vede k tomu, abychom si užili přírodu. Bík je znamení, které je vyloženě velký milovník přírody, takže užili si přírodu, pobyt v přírodě, abychom si užili hezky své fyzické tělo. Vede nás k tomu, abychom tělo lépe chápali, abychom porozuměli jeho signálům, abychom si užili i blízkost nejbližších lidí, které jsou přáteli či rodinou, protože Bík je takzvané stádové zvíře, čili budeme potřebovat k tomu, abychom se cítili dobře být členem nějaké skupiny blízkých jedinců. A bylo by dobré se trošičku zaměřit i na takový jako rozvoj talentů také, abychom si skrze vlastní talenty byli schopni třeba zlepšit i finanční situaci. Bylo by to ideální, co se týče financí majetku, kdyby nebyl Uran stále ve znamení Víka, protože ten Uran je opravdu takový nevypočitatelný. Takže tady se mohou udát i jako situace, co se týče majetku, zdrojů, které jsou nečekané, ale věřím tomu, že ten Jupiter v tom Víku trošičku tuto situaci také sklidní a že si budeme moct aspoň na chviličku nebo v některé oblasti vydechnout. No a ještě numerologie. Květen je pod vibrací čísla 5. Pětka je číslo, které má rádo určitý svobodný prostor. Je to číslo, které přeje změnám ve smyslu toho, se zaměříme na nějakou oblast vývoje, novou oblast vývoje, takže můžeme si přitáhnout do života nový koníčky, případně si užít nějaké dobrodružství, třeba při poznávání něčeho nového na cestách a podobně. Pětka je vášnivé číslo, takže pěkně nebát se dát najevo jaksi své emoce, své pocity. Věro, když by si tak jako v tohle období shrnula v pár větách, co by si tak jako vypíchla? No tak především ty přesuny Saturna do ryb, Pluta do vodnáře, Saturn v rybách nám zabarví skoro tříleté období, takže nebát se opravdu podívat se do minulosti a zároveň uzavírat tu minulost, uvědomit si, jakým způsobem chceme žít dál, potom v těch dalších 30 letech, takže skutečně taková introspekce je tady důležitá. A potom bude velmi hezký právě ten Jupiter, když nám vstoupí do Býka, takže zaměřit se na to, co nám dělá radost,
radost by nikdy z našeho života neměla vymizet, i když prožíváme náročné situace, takže si uvědomit to, co nám dodává radost, co nás baví, a tomu se věnovat. Je to i dobře se naladit na své fyzické tělo, uvědomit si, co to tělo potřebuje, a dát prostor, aby se tělo bylo, aby mělo prostor se léčit samo. Protože naše tělo má schopnost sebeléčení. Když mu příliš nebráníme, tak je schopno se léčit a regenerovat samo. Takže zároveň jsme na konci, na začátku. Je to opravdu zajímavé období. Takže uzavírat minulost, ale zároveň pak napřít tu pozornost do budoucnosti a už chytat ty vize, které budeme chtít v tom budoucím období i budoucích letech, jak si otevírat a věnovat se jim. Věru, my ti moc děkujeme za tvé vhledy, za to, jak pozoruješ a komunikuješ s planetami a s čísly. A děkujeme i divákům, že nás sledují, že nás podporují, protože bez nich bychom tady nemohli být a nemohli bychom natáčet takhle skvělá videa a přinášet informace. Takže děkujeme a budeme se těšit zase na další. Já děkuji také moc a budu se také těšit. Mějte se krásně.